Mluv. Mám říkat? Jo. Takže čau lidi, dneska se jdem podívat na proskoumávačku. Opuštěné budovy. A viděli jsme tam mají oběšence. To je samozřejmě, jestli tam bude. Fakt jo. Uvidíme to. Pak jsi zvědavej. Streamím přenosu. Já to nestreamuju. To už je bylo natáhnout. Pravda, mohl bych to streamovat, že? Trochu nám to zarostlo. Trochu. Počkej, to fakt tak vyrostlo. To není možný. Co bylo, tady nic nebylo, ne? Žádná tráva. Nevím, jestli se tam nechce. Asi před dvěma měsíce. To má rádo můj, že se tam nechce. Počkej, my jdeme jako domů. Už to tam není, ne? Tam je ta tvá práce. Dobrý, tak jsme se posrali. A asi jdem pryč. Jdem do piče. Nestojí nám to za ty naše životy. Ale tam jdem, kámo. Kam? Tady. Jo. Oh, tady kožiši na zmrtvé kočky. Asi jo. Jo, tak tady je to zdrtý. Ale tady to dřív bývalo, ale lepší. Tady stála v obří nemocnice. Víš, že jsem nebyl dlouho jak pras. To vím, že tady je. Ten neviděl až z mendláku. Jej, na Mendláku furt. Jakoby tam máš výstaviště, jak se, a tady tu cestu. A tady tu cestu máš. Tam máš cestu. Kurma se dá na Majále, jakože na výstaviště. Víš to. Jak ty tady? Takže semka bych šel chlastat nikdy. Jo. A to je guma, pneumatika. No na to na oheň. Tady k tomu komínu, nebo ne, tam. Kam to vede? Nevím. Já tamhle máš za tu stezku a tady máš jakoby poříči tady za těma barákama. Takže to vede tím směrem, kde pracujem. Nelegální. Co to je? To je fakt skládka. Co? Já budu vysoký, no.